Zdravím celou komunitu zde na YouTube, která sleduje kanál Dobrůslí s Matějem Krupkou. A protože chystám právě nový webinář na závodní téma a nerad bych, ať se o něho připravíte tím, že vám uteče, tak si odklikněte odběr, zapněte si notifikace, ať nové video s pozvánkou na tento webinář vám neuteče. Je mi jasné, že ne každý používá Facebook, kde v mé skupině o tom informuju, že ne každý čte všechny e-maily, které rozesílám, nebo není v mé databázi, aby se o tom dozvěděl. A nerad bych, abyste o tu informaci o blížícím se webináři přišli, vy, kteří tady sledujete YouTube kanál, takže proto ta pozvánka přijde i tady, tak si odklikněte odběr, přihlašte se tam k notifikacím a uvidíme se na webináři.